Jste připraveni, děti? Ano, kapitáne! Já vás neslyším! Ano, kapitáne! Jo! Kdo žije v ananasu na dně moří? SpongeBob SquarePants! A velikou lásku tajně hoří? SpongeBob SquarePants! A jestli snad někdo z vás pochyby má? SpongeBob SquarePants! Tak dejte se ryby, ta odpověď zná! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! Televize Nova uvádí SpongeBob v kalhotách.